Strana 5, cvičení 2, přečteme si zadání. Řekněte a napište, které číslo obsahuje přesně 600 tisíců, 3 10 a 5 tisíců. Takže kdybych to chtěl znázorňovat, tak 600 tisíců to bude 6 cihliček 100 tisícových, takže 6 x 100 tisícové cihličky a k tomu 3 cihličky desetitisícové a k tomu 5 tisícových bankovek. Tak, 600 tisíců je 600 tisíc a k tomu 3 desetitisíce to je 30 tisíc, plus 5 tisíců to je 5 tisíc. A teď to dám dohromady. 635 tisíc. Tak, tady u toho B to udělám trošku jednodušej. 900 tisíců to je 900 tisíc a k tomu 5 10 tisíců to je 50 tisíc a 1 tisíc. Takže to je 951 Tisíc. Tak a C zkuste sami a můžete mi to nadiktovat. Musí to číslo mít přesně 800 tisíců, žádný 10 tisíc a 2 tisíce. Je to 802 tisíc. Pro jistotu rychlá kontrola. Máme to správně. Takže tady jsem použil takový Názornější rozklad, tady už trošku jednodušší a ono se to dá udělat úplně lehce z hlavy.